Ahoj, já jsem Petr Horák a tohle je vlastně sedmá epizoda show Jak do světa. Jsme stále v Torontu, ale tohle už je asi pravděpodobně poslední epizoda z Toronta, protože dneska je sobota a v pondělí letím zpátky na Nový Zéland, což se samozřejmě strašně těším. A dneska tady vedle sebe mám Bena. Ahoj Bene, jak se máš? Čau, dobře, dobře. Super, ale jsem rád, že jsi na mě udělal čest, že jsme se byli schopni takhle domluvit. A když bys nám na úvod mohl říct něco malinko o sobě? Tak ahoj lidi, já jsem Ben, je mi 39 let, jsem Čecho-Tunisan, žijící tady v Kanadě už přes 2,5 let. Tady jsem přijel studovat MBA, magisterský program to bylo. A pak zůstal pracovat. Dneska jsem IT manažer. Jsem zvědavý na to, jaký to bude, co bys chtěl vědět. Ty jsi mi teda říkal, že ty jsi vlastně narodil v Tunisu. Ano. Že? A když ti byl jeden rok, tak jste se s rodinou přestěhovali do Spojených států. Ano, přesně tak. V Tunisu jsem se narodil a to stěhování bylo tak brzy době pro mě, že se na to ani nepamatuju. A když mi byl jeden rok, tak naši migrovali do US, a přesně do Kansasu, který je do malého města v Kansasu dokonce. Takže tam, kam nikdo skoro, kromě těch bílých, takzvaných hillbillies, nejezdí, nebylo to žádný velký město jako New York nebo LA nebo něco takového. Mm-hmm. Takže tam jsem strávil dětství. Okay. A za čím se tam rodiče stěhovali? Byl to těžký začátek pro ně. A pak otec se hlásil na školu, dělal tam magisterský studia, PhD, takže celkem strávil dlouhý léta ve škole. No a potom v tom akademickém světě zůstal a jako dotáhl do na takové úrovni, že byl světoznámý vědec v tom jeho oboru. V jakém oboru konkrétně? Zemědělství. Mm-hmm. Že otec vždycky byl akademik a já jsem vyrůstal na tom univerzitním kampusu. Jezdil jsem s ním na fakultu a měl pro mě velké plány, že taky udělám PhD a budu vědec. No. Jaký bylo dětství v Americe? Že samozřejmě pro tebe to bylo normální dětství, ale že třeba jsi měl možnost pak trošku poznat i další země, kde jsi měl možnost strávit nějaký roky. Jak třeba vnímáš, jaký byl život tam, když jsi tam vyrůstal ve Spojených státech? Protože pro spoustu lidí Amerika je ten sen a ta prostě zaslíbená země. Tak jak to třeba vnímáš ty? Já si myslím, že když se bavíme o americkém snu, tak jsou dvě verze. Je tam buď ta městská verze, kde člověk žije v rušném městě, New York, Boston a tak. Sleduje ten jeho sen v tom velkém městě. A pak je tam ta druhá varianta, a to je život na tom venkově. Možná, že to tady vidíš. A ty dva styly života jsou celkem dost odlišné, asi skoro jako v každém jiném státě. Akorát pak ten americký sen vypadá tak jako, že prostě barák, jsou tam takové ty velké driveways, road trips, prostě velké vzdálenosti, hezká příroda. Pamatuju si, vybavuji si na léta, kde hlavní aktivita byla barbecue, prostě ta tvrdá americká kultura prostě na venkově, ten Midwest život, když prostě lidi v pátek večer si vezmou na sobě cowboy boots, cowboy hats, všichni prostě nosili ty opásky s tím velkým buckle jako tohle, který dodnes ještě se mi to chytlo a jezdí na square dance, takže opravdu bylo to úplně něco jiného než prostě takový ty fancy auta, bytečky a condos na prostě 20. podlažím v tom New Yorku. Já si pamatuju, že vždycky, když jsme se vraceli z US do zbytku světa, lidi v 80. letech si představovali, že náš život v US byl úplně něco jiného, že žijeme někde, jo, v bytě na 30. patře a tak. Přitom to bylo úplně o něčem jiným. Ty jsi mi teda předtím říkal, že můj táta měl pracovní příležitosti, nebo oba rodiče měli pracovní příležitosti vlastně po celém světě, tam se to už musel podívat. Bylo to dost zajímavé, takže to dětství bylo stabilní, řekl bych 10-12 let.
A, no a potom otec dostal různý takzvaný assignments, někteří i z United Nations. Jeho assignments byly vždycky v takových vývojových zemích. Někdy jsme s ním jezdívali, někdy ne. Na těch delších assignments ano, jsme celá rodina s ním jezdila, takže jsem strávil pár let v Tripolisu, v Libii, na Maltě, v Tunisu a bylo to hodně zajímavé. Tak asi jsi měl možnost vidět ty rozdíly a jezdit do těchto zemí a pak se vracet do té Ameriky. Přesně. Byl to velký kulturní šok. Výhoda je, že jsem to zažil v brzkém věku, takže teď řekl bych, že z hlediska kultur už mě nic nepřekvapí a pak jsem nějak vybudoval schopnost prostě pochopit nebo najít nějaký společný bod s každou kulturou, se kterou se setkávám dneska. Třeba v tom Tripolisu jsme se stěhovali v období, kdy skoro to vypadalo na válku v US. Si pamatuju, že otec, i když náš život byl takový expatový život, takže bylo to v izolaci s dalšíma cizincama, na sídlišti, kde bydleli jenom cizinci, jezdil jsem do americké školy, takže jsme žili takzvaně expatové bublině, ale přece jen život na ulici byl dennodenní realita, jo? Takže člověk vyšel ven z té bubliny a jezdil do obchodu a si pamatuju, že když mi bylo 14 let, mi otec říkal, že nesmím nikde říct na ulici, že bydlíme v US. Jo. Bylo to období, kdy to nevypadalo dobře a neměli to v lásce. Si pamatuju, že na výletě z Tripolisu jsme jezdili autem do Tunisu, což je výlet na 12 hodin. A v jednom libijském checkpointu a moje máma vytáhla špatný pas a oni to viděli a pak už prostě najednou 4 nebo 5 vojáků okolo auta s klašenkovama a už byl výslech prostě, kdo je tady ten americký spy, no. Dlouho jsme to řešili, no, takže byly takové chvíle, kde prostě ty kulturní rozdíly byly extrémní a já bych možná to neriskoval se svýma dětma, prostě je dát do takových situací a když se na to teď dívám takhle zpátky, tak bylo to dost fascinující. Ale dalo mi to možnost taky prostě zkusit ten život z obou stran. Jo. Vyrůstal jsem jako rozmazlený americký děcko, který prostě vyžadoval nějaké hračky a úroveň života. No a pak taky zkusil jsem život v třetím světě, kde prostě naši to dělali po místním, že mě posílali do ulice hrát s místníma klukama a prostě jsem se poprál s nima a staly se mi věci, kdy v US prostě by to neakceptovatelné. Takže takový rozdíly no, různý jsem zažil, no. Kam jste se vlastně s rodinou vydali po Americe? Po tomhle cestování rodičům to nějak přestalo bavit a chtěli se usadit, tak přišla velká změna, když mi bylo 16 a stěhovali se zpátky do Tunisu. I když jsme cestovali v rámci těch assignments, tak jsem strávil čas v tom Tunisu, ale zase byl to ten expatový život. Takže když mi bylo 16, čekala mi ta opravdová změna, kdy mi bylo řečeno, že už končíme a se usadíme v Tunisu a jsem se měl s tím smířit, že je to moje země a se tam stěhuju a budu místní. A což se mnou moc nesedělo, protože podle mě v těch 16 letech už bylo moc pozdě a už žádný vztah k té zemi jsem neměl. A najednou jsem musel chodit do místní normální gympl, ne mezinárodní školu. A najednou prostě zmizela ta bublina toho expatový život. A prostě chodil jsem mezi místními dětmi a nebyl jsem tam na dovolení, ale prostě už jsme tam měli barák, už jsme se stěhovali se vším všudy.
Takže chodil jsem do francouzské arabské školy na 3 roky a maturoval jsem. Během těch 3 letech taky byla to zajímavá zkušenost, protože přece jenom je to země původu a pomohlo mi to poznat život tam, opravdový život tam a pochopit prostě nějaké ty hodnoty, základy té kultury. Ale neřekl bych, že se stotožňuji úplně s tím, s tou zemí nebo s tou kulturou. Něco z toho prostě v sobě mám, ale řekl bych, že už prostě v těch 18 letech ty 2 nebo 3 roky v Tunisu nedělali ze mě opravdového Tunisana. Když se vyskytla příležitost po maturitě vycestovat z té zemí, tak dlouho jsem nepřemýšlel, bylo to prostě rozhodnutí takhle pro mě, že jedu a začínám znova. No. A kam jsi teda jel? No, do Čech. Do Čech. A jak je to možný, že zrovna do Čech? Ty 3 školní roky v Tunisu nebyly zrovna lehký. Kulturní šok pro mě to bylo. A integrace, i děti nebo teenageři zažívají prostě různý problémy s integrací. No, člověk řekne, že v tom věku prostě co ti dělá starosti, že jo? Že není žádná pracovní integrace, seš ve svý zemi, není žádná, neměla by být žádná kulturní integrace, nejseš očividně cizinec, takže žádný o rasismu se nemůžeme bavit, ale ono to není pravda. Prostě tamhle, stejně jako všude jinde v zahraničí, bylo strašně lehký pro místní poznat, že mluvím ten tuniský dialekt s přízvukem. Bylo to na mě vidět, že jsem tam nepatřil, že se oblíkám jinak, že prostě něco z toho amerického dětského... Takže tě brali z něj jinak. Prostě. Přesně, prostě jsem byl brán úplně jako cizinec. A trvalo to čas, než jsem našel ty správné kamarády, kteří byli schopni akceptovat, mě akceptovat tak, jaký jsem byl. Nebo jaký no. Prostě ale přece jenom já jsem se zvyknul na ten multikulturní život a na to nebýt místní a brát ty výhody z toho, že nejsem místní, že spousta kamarádů jsou ze všude, ze světa. Mm-hmm. A že život je o něco zajímavější, než se setkávat s těma místníma, kteří nic jiného neviděli. A tak prostě jsem hledal jakoukoliv možnost se vycestovat a tentokrát mi bylo jasný, že to musím zvládnout sám, protože rodiče už neměli zájem a už nikam se stěhovat. Takže přemýšlel jsem se vracet do US a bylo mi jasný, že prostě musel jsem dodělat tu maturitu a že ten nejlepší přechod bude na tu univerzitu. Problém byl, že rodiče mi to nepodporovali. Oni věřili v tom, že bylo ještě moc brzo, takže neměl jsem... Oni spíš chtěli, aby si ještě zůstal doma. Přesně tak. Takže neměl jsem jejich podporu a tím ani finanční. Takže pro mě zbyla jenom jedna možnost a to je dostat stipendium někam. Naštěstí ve škole jsem to zvládal dobře, výsledky byly výborní. Po maturitě jsem se hlásil na různý stipendijní programy a první stipendium, který mi vyšel, byl stipendium do Čech. Byl to výběrové řízení ze strany České ambasády v Tunisu, kde jsem musel projít pohovorem s velvyslancem, s konzulem a měli jedno místo do Prahy a vyhrál jsem to. V té době skoro jsem nevěděl ani, kde ta Česká republika se nachází na mapě, což je velký rozdíl od toho teďkon, skoro 20 let poté, když říkám o sobě, že jsem Čecho-Tunisan. Takže pro mě to bylo velké dobrodružství, úplně jiná kultura, ale ten nápad, že poznám něco jiného, se mi hodně líbil. Takže čekal mě ten přechod do toho velkého neznámého. Takže jsi se zbalil, vyrazil do Prahy a jaký tam byly ty začátky? Přesně tak, tak jsem se zbalil, měl jsem jeden kufr a $570.
A to, ten dopis tím, že jsem byl přijat na to stipendium od ministerstva zahraničí nebo školství, nepamatuju. Takže jsem přiletěl do Prahy, zařízený jsem to měl, takže nebyl to až tak stresující, ale přece jenom po příletu pro mě byla to první zkušenost, kde jedu někam, kde vůbec ten jazyk neznám. Protože dřív jsem žil v US. A to bylo v kolikátém roce to bylo? 99. Září 99 jsem se stěhoval do Čech a do té doby jsem žil jenom v zemích, kde jsem mohl číst, mluvit a kde ta komunikace nebyla žádný problém. V té době jsem mluvil anglicky, francouzsky a arabsky. Takže jsem přiletěl do Prahy a hned ten velký rozdíl, že prostě aha, komunikace asi není úplně... Takže za prvý nemluvíš nebo neznáš ten český jazyk a za druhý v Čechách moc lidi ani tu angličtinu... V té době hlavně, v té době moc asi bavit anglicky nechtěli, viď? Takže byl přílet, hned mě čekali na letiště z toho střediska. Nasadili mi na autobus na Florence a jel jsem autobusem hodinu do Poděbrad. Bylo to v neděli večer a venku na ulicích ani noha. Září v neděli kolo 6 hodin a já si říkám, pane bože, co to je? No a tohle byl ten začátek, takže první rok v Poděbradech, což byl hodně dobrý, protože to byl takový hladký přechod do té české reality. V Poděbradech bylo nás asi 200 zahraničních studentů a jsme měli celý rok, kde jsme věnovali jenom tu češtinu a jsme se učili česky a připravovali nás na ty přijímací zkoušky do těch vysokých škol. Takže zase byla ta expatová bublina nebo bublina těch zahraničních studentů, ale prostě život v Poděbradech byl takový hezký, takový malý útulný město, místní byli strašně, strašně přátelský, jsme takhle chodívali pak procvičit tu češtinu s těma babičkama a dědečkama v těch parcích. Jak dlouho ti trvalo, než ses dostal, nebo než ses naučil třeba tu češtinu takovou tu úroveň, že se můžeš aspoň tak bavit o nějakých základních třeba věcech? Tři měsíce. Si pamatuju, že o Vánocích jsem mohl mít plynulé konverzace s lidma, i když jako s chybama, nebylo to perfektně, ono to ani není perfektní ani teď, ale přece jenom ta čeština je dost těžký jazyk a chce to hodně, hodně praxe, hodně cvičení. Ty jsi pak teda nastoupil na vysokou školu? Ano. A ta byla v Praze? Ano, pak nastupovala opravdová realita českého života, kde jsem se stěhoval do Prahy a už si byl na tom sám. Ano, někteří z toho roku v Poděbradech se dostali taky na ČVUT, takže bylo nás prostě menší skupinka, ale už to bylo prostě, jo, každý to měl zvládnout sám pro sebe. Takže stěhovaný do Prahy, škola v češtině a ve škole už prostě většina místních bylo. No a přišla ta integrace do toho opravdového českého života. Na koleji, ve škole, a pak člověk ji scháněl brigádi, takže pracovní život začal v Praze. Ty jsi teda studoval na ČVUT? Ano. A jaký obor jsi studoval? Telekom. Telekom. Jsem dělal, no. Telekomunikace, vzdělací technika. Okay. A jakým směrem jsi vydal po vysoké škole? Já si myslím, že jsem skončil tu školu ve správné chvíli, takže školu jsem skončil v 2006 a byla hodně dobrá doba v Praze. Hodně firem přijelo po toho vstupu do Evropské unie a naštěstí dost těch zahraničních firem hledali uchazeče, kteří mají dobrý technický background, ale zároveň byli takový více světoví a měli dobrý jazykové znalosti. A co si budeme povídat, přece jenom studenti na ČVUT nemají
aspoň v té době neměli ty nejlepší jazykové dovednosti. Přece jenom je to technická škola, takže... Tohle je asi spíš problém prostě obecně v Čechách, který se asi zlepšuje malinko, ale podle mě dost pomalu. Co se týče té jazykové stránky ano, na naše škole. Si myslím, že v Čechách je trošku nevýhoda v tom, že není takový definovaný oficiální druhý světový jazyk. Jo? Že ta čeština, všechno se dá dělat v češtině. Čechům na život v Čechách nechybí ten světový jazyk. Možná, kdybych to porovnal třeba s tím Tunisem, kde druhý jazyk oficiálně je ta francouzština, takže každý je povinný francouzsky umět. A samozřejmě, když chceš žít na vesnici a dělat ve stavebnictví, tak nemusí to být na pokročilou úrovni, ale na profesionální život, tak člověk potřebuje tu francouzštinu. Tady v Kanadě všichni mluví anglicky, protože to je tady ten oficiální jazyk, takže je to světový jazyk, ale v Čechách ta čeština není světový jazyk a nemáme zároveň oficiálně nic jiného. Takže je to na lidech a na jejich, řekl bych, vůli, do jaké míry chtějí to dotáhnout. Ten jazyk rozvinout. Přesně tak. Takže ve 2006 strašně lehký a rychlý nástup do práce, proto pro mě to bylo zajímavé tam zůstat a začít kariéru v Čechách. A ty možnosti postupu v té kariéře byly taky hodně zajímavé a dost rychlé v té době, protože já jsem rychle zjistil, že ta technika mi bavila, ale jenom do určité úrovni. To pak jsem neviděl na IT specialistu, který by se bavil celý den s počítačema. Já mám rád lidi a pracovat s lidma, takže jsem se posunul trošku do managementu v oblasti IT a pro mě v Praze ty možnosti byly dost zajímavé. No. Kam pak ses až v těch Čechách dostal v tom tvý kariéře? Začal jsem v DHL jako inženýr, pak dva roky na to jsem mi povýšili na team leader nebo vedoucí týmu. Pak zase posun do dalších zahraničních firm a po 10 letech stravím, tak z toho 7 let v tom middle managementu nebo střední vrstva toho managementu. Dneska vedu týmy, řekl bych, že skoro 50 lidí v tom týmu, vedoucí projektů a různých dalších technických funkcí. A potom je to o něco zajímavější. Přestože jsi měl doma, nebo doma v těch Čechách, tu kariéru a ten rozjetý život, tak stejně jsi tam nezůstal, viď? No jo, tak život v Čechách byl opravdu pro mě zajímavý v tom, že konečně jsem se zakotvil někde. A řekl bych, že se mi to líbilo natolik, že jsem si říkal, že už bych chtěl se stotožnit s nějakým městem a viděl jsem to dost zajímavě v té Praze. Proto jsem si pak pořídil byt a viděl jsem to na dlouho, nebo aspoň takhle. Věděl jsem, že to mám v sobě, že se musím cestovat, že život je moc krátký na to, aby to člověk strávil na jednom místě. Jsem se s tou Prahou stotožnil natolik, že pro mě Praha je domov a vím, že vždycky se tam budu vracet a že každý potřebuje mít ty kořeny někde. A pro mě ty kořeny nejsou v US, ani nejsou v Tunisu, ale spíš jsou v té Praze. Proto jsem se snažil o to se integrovat víc než třeba ostatní cizinci, kteří se mnou začínali v Čechách. A proto jsem pak dotáhl až na to občanství. A proto říkám o sobě, i když potkávám lidi tady
Kanadě, tak si říkám, že jsem Čechu Tunisan, možná i brzy Kanadian taky. To je vedlejší hobby, sbírat ty občanství. Takže Praha pro mě byla domov, práce, integrace plná, kamarádi. A když člověk nemá tam rodinu, tak vybuduje takové silné vztahy s těma kamarádama, že pro mě někteří ty kamarádi v Čechách byli pro mě rodina. No a vybuduje takový ten hezký, pohodlný život okolo sebe, kde máš svého holiče a svůj oblíbený bar, kam chodíš na drink vždycky v pátek a svůj oblíbený restaurace a tak dál. Takže prostě je život normální, jako každý pro každého jiného. Akorát něco mi chybělo a po x letech jsem to začal opravdu, začal cítit, že se nudím. Nebo že jsem začal být moc pohodlný a že mi chybělo zase ten multikulturní život a ta bublina těch expatů, protože jsem se začal připadat až příliš moc jako místní. Mm-hmm. Takže pak přišla ta výzva, že bych to chtěl ještě dotáhnout někam a dost nostalgie byla po tom americkém životě. Přece jenom jsem v Severní Americe strávil dětství a spousta věcí mi chyběly. Jo. I když jsem do US za celý ty léta, co jsem strávil v Čechách, tak jsem cestoval buď do Kanady nebo do Severní Ameriky. Dokonce, když jsem byl ve škole, tak jsem v Americe strávil 4 měsíce a pak těch 8 měsíců během školního roka v Praze. Ale dost často mi chyběly takové malé věci, jo, jako javorový syrup, nebo pancakes, nebo dobrý burger, jak jsme si dali dneska. A v té době v Čechách to bylo těžké najít tyhle věci. A pak se to dostalo až na takové úrovni, že jsem začal aktivně hledat, kde bude další zastávka, že ten vlak přece jenom musí pokračovat. Ten nápad imigrovat do Kanady byl ve hlavě, ale jak život bylo dobrý v Čechách, tak jsem ten nápad stlumil, protože moc to nedávalo smysl. Potom, jak říkám, dosáhlo to určitého bodu, kde ta motivace už nebyla finanční, ani nic jiného. Čistě dobro družství a zkušenost a změna. Ano. Takže v té době jsem naštěstí nabral dost zkušeností v oboru. Jsem se hlásil na takzvaný Skilled Worker Program z Čech, který je dodnes otevřený. Je to bodový systém, možná, že se to trošku jmenuje jinak. Teďkon myslím si, že poslední 2 roky se to změnilo na něco jiného, ale princip toho programu je stejný. Země jako Kanada hledá lidi, kteří jsou kvalifikovaní. Ten bodový systém funguje tak, že dostaneš body za vzdělání, dostaneš body za pracovní zkušenosti, za věk. Samozřejmě čím mladší, tím lepší. Oni tady by moc nechtěli dostat lidi, kteří jsou blízko důchodu. A tak dál, no. Takže jsem se hlásil tady na tenhle program a bylo to celkem hladký. Za rok a půl jsem dostal trvalý pobyt tady v Kanadě. Přijel jsem sem poprvé před 5 lety. Jsem přijel se dívat a vyřídit ten trvalý pobyt. A začal jsem se zajímat o ekonomické situaci, jak to vypadá tady s prací, jaký je životní úroveň. A bydlel jsem tady asi 2-3 měsíce. Za tu dobu jsem zjistil... V Torontu nebo v Montrealu? Bylo to v Montrealu. Já jsem tím, že umím francouzsky, tak jsem emigroval přes Quebec. Protože tam jsou body asi za přesně ten francouz. Tak, jo. Přesně tak, protože oni hledají francouzsky mluvící lidi. Takže jsem strávil čas takhle na tom počátku v Torontu i v Quebecu, v Montrealu.
A zjistil jsem, že pro mě osobně nebylo to tady o něco zajímavější z hlediska práce a z ekonomického hlediska. Životní úroveň pro mě osobně bylo lepší v Čechách. Takže potom další 2-3 roky jsem to řešil daleko intenzivněji. Byl to boj. Nechat všechno v Čechách, tu jistotu, co jsem vybudoval, a jet sledovat nějaký americký sen, který možná ani neexistuje. Z těch skoro 20 let, co jsem v Evropě, tak taky já jsem zažil transformaci a je ze mě větší Evropan, než co jsem byl Američan. Tohle jsem řešil a byl to boj. Jezdil jsem do Severní Ameriky každý rok na pár týdnů na dovolený a chybělo mi to. Takže ve finále vyhrál ten pocit, že když to neudělám teď, tak toho budu litovat. A že přece život v Evropě a tu jistotu, co tam mám, nikdo mi nevezme ve finále. Jo? Vždycky si můžu zbalit a vracet se domů a začít znova a přece jenom to bude daleko lehčí. Takže rozhodl jsem se proto všechno tam zbalit, zbavit se všeho a zase opakovat to, co jsem dělal v 18 letech a přijet sem s jedním kufrem a začít úplně znovu. Výhoda, teďkon ta změna přišla s výhodami. I když, jak jsem byl starší, tak sbírat úvahu na tu změnu bylo daleko těžší, ale pak člověk zjistí, že má sice větší, jak bych řekl, bagáž, nebo bere věci s sebou, které nebereš v kufru, a to je to vzdělání nebo ty dovednosti, co máš, a ta schopnost prostě přežít. A bylo to úplně jinak, než když mi bylo 18. Takže ty začátky byly daleko jednodušší. Přesně tak. Člověk už měl nějaké vzdělání, už měl nějaký know-how a pak díky tomu programu já jsem přiletěl sem už s trvalým pobytem, takže člověk neřešil takové věci jako zdravotní pojištění nebo work permit. Tohle jsem nemusel řešit. Tohle bylo daleko těžší v Čechách tou dobou, když jsem jezdil, když mi bylo 18, člověk měl studentský vízum, musel jsem řešit pracovní povolení, řešil jsem, jaký to bude se zdravotním pojištěním. A trvalo to x let v Čechách, než jsem dostal ten život na tu místní úroveň, kde jsem měl všechno v pořádku. A ono to je dost těžký, jo. Trvalo to pár let, než jsem měl řidičák a kartu, normálně tu modrou kartu VZP, kde když jdeš k lékaři, tak ty se podívají na nějaký provizorní potvrzení od pojišťovny a lékařka se na to podívá a řekne, co to je tohle, nevím, jestli to můžu brát. No, takže zase, jo, to byl boj, protože člověk konečně dostal ten život do takové úrovni, kde prostě všechno prošlo hladce, jdu do banky, vytáhnu občanku a prostě můžu žádat o hypotéku a nic jiného nic neřeším. A tohle všechno nechat a zase začít znova. Ale ten začátek byl tady dost lehčí. Tím jsou různé věci. Že za A, ta Kanada je multikulturní a dost snadno akceptuje to, že lidi jsou ze všude, různý města, a pojem být cizinec tady v Kanadě je daleko menší boj, než existovat jako cizinec v Čechách. Navíc, když máš už rovnou jezdíš někam s trvalým pobytem, tak je to daleko menší boj. Věci jako řidičák, zdravotně pojištění, hlásit se na školu je úplně jednoduchý. A to je právě proto, proč jsem si rozhodl přijet sem do Kanady a vybral jsem to stěhovaný sem do Kanady, oproti tomu třeba jezdit pracovně do US
nebo někam jinam, protože věděl jsem, že tady díky tomu programu začínám jako imigrant, jako člověk s trvalým pobytem, takže ten boj od začátku je daleko menší. A nemusíš absolvovat ten několikaletý boj, to postupně získávat ty přesně tak, další přesně víza tak. A jiný víza. Přesně tak. Znám kamarády, kteří se mnou studovali třeba a chtěli to začít ve státech, v US, kde je to daleko těžší a prostě i ve 30 letech zápasy s tím, že každý rok musí obnovit to vízum a taková nejistota, kterou jsem zase, do které jsem se nechtěl pouštět. Takže proto Kanada je o něco zajímavější z tohohle hlediska, že pro newcomer, pro nový imigrant ten život, ten začátek je daleko, daleko lehčí. No, takže pro mě, když jsem se dostal z té techniky do toho managementu, vždycky jsem chtěl dělat magisterský vzdělání v managementu, takzvaný MBA, známe. A pro mě, díky tomu, že jsem měl ten trvalý pobyt, tak měl jsem možnost se hlásit na vysokou školu v Montrealu za velice rozumné peníze. Ten program mi vyšlo dokonce levnější dělat tady v Kanadě, než to dělat v Čechách. A hlásil jsem se na tu školu a ono to pak i z prací vypadalo, bylo to lehký, protože během té školy se mi ozval můj zaměstnavatel z Čech. Díky tomu, že jsou mezinárodní farmaceutická firma, ozvali se mi, že jim docela chybím a že by chtěli mi nabídnout pracovní smlouvu tady v Kanadě. Takže na rozdíl od ostatních imigrantů, ten tvrdý boj o tu práci jsem nemusel řešit. A je to je ten jediný asi tvrdý boj, co musí zažít imigranti tady, a to je ucházet se o práci, protože je tady takový koncept, zajímavý koncept v Kanadě, že když jsi nový imigrant, nový cizinec, tak i když máš 10 let zkušenosti, tak začínáš zase, ano, začínáš z toho low level. I když ne pozice, tak plat. Jo. Řeknou ti, že jsi nový imigrant a začínáš s nízkým platem. Takže moje taktika na tohle, protože v té době jsem nevěděl, že se mi ozve ten zaměstnavatel, tak mi napadlo, aplikoval jsem stejný model, jak v Čechách, a viděl jsem, že to funguje. Hodně pomáhá s integrací škola. Když člověk dělá vejšku, tak tu zemi pozná i s různýma příležitostma a tak. A to, přece jenom to vzdělání ti dělá více kvalifikovaný papírově na ten život v té zemi a pomáhá s tou prací a s ucházováním o různých pozic. Takže to byla moje taktika, proto taky jsem se hlásil o tu kanadskou školu. A během té školy různé pracovní příležitosti nebo nabídky byly. Byla to jenom moje volba pokračovat s tím známým zaměstnavatelem. Proto prostě kdo má zájem takhle začít, tak doporučuji tu cestu přes tu školu, že to hodně přece pomáhá. No? Takže už vlastně během toho studia už začal pracovat zase tu firmu. Ano, začátky jsou vždycky těžké. Takže pro mě, i když z hlediska administrativy nebylo to moc těžké, nebo žádný kulturní šok nebyl, bylo to těžké pro mě na začátku, že jsem měl tu školu a musel jsem začít v té práci a oba jsem dělal na plný úvazek, takže zažil jsem první rok a půl, kdy jsem spal 3 hodiny denně, protože ty příležitosti tam byly a byl čas prostě je chytit. Prostě věděl, že musíš to prostě chytit. Ano, věděl jsem, že ta nabídka platila tady a teď. A i když jsem měl rozběhlou tu školu a nechtěl jsem prostě zamávnout ani jednomu, tak jsem bral tu práci, i když jsem dělal tu školu na plný úvazek. Byl to zajímavý rok. Vstával jsem ve 3 ráno, začal jsem pracovat podle evropského času, takže pracoval jsem od 3 od rána do 11 a odpoledne jsem strávil ve škole. No a pak jsem přišel, dělal jsem úkoly ze školy a šel jsem spát ve 12. No.
Takže bylo to těžké, ale vyšlo to dobře. A pak jsem tu školu dodělal a pomohlo mi to hodně na ten začátek. No. Škola trvá v Montrealu, tam dokončuji školu a potom se přestěhoval jsem do Toronto. To stěhování je ještě in progress takzvaný, to znamená, že pracuju na tom. Takže školu jsem končil v Montrealu a pak jsem zjistil, že ten Montreal mi vyhovuje jako město. Tady, co jsem potkal lidi, jsem zjistil, že v Severní Americe je to složitější z toho hlediska, že je toho víc na výběr. V Čechách jsem tenhle problém neměl. Pro mě jako multikulturní člověk jediná varianta, Praha. Co přišla na úvahu, je Praha. Život všude jinde mi nevyhovoval. Prostě. V Tunisu to samé. Hlavní město anebo nic. Tady v Kanadě to bylo zajímavé, že je toho víc na výběr. A slyšel jsem hodně dobrou hlášku, že lidi v Severní Americe skončí v těch městech, které vyhovuje jejich osobnosti. Tak je to takové mapování mezi osobností toho člověka a to město, ve kterém žije, protože možnosti tady je spousta. Jo. Přiletí člověk sem a pak je velký výběr. Montreal, Vancouver, Toronto, Ottawa. Prostě ty jsou ty hlavní města a pak jsou takové ty menší města, které jsou taky zajímavé. Byl to těžký výběr pro mě, tím, že jsem do určité míry Evropan, vyrůstal jsem v Severní Americe a mám ty původy z Tunisu, tak mi vyhovoval ten Montreal, protože všichni ty komunity jsou tam. Montreal je takzvaný bilingual, mluví se tam anglicky a francouzsky a vůbec není divný míchat oba dva ty jazyky v jedné větě. Takže přijdu někam do obchodu a řeknu bonjour, a pokračuju v angličtině a nedívají se na to divně, naopak je to standard. Proto mi ten Montreal vyhovoval a je to jeden z teda pro mě si myslím, že je to druhý nejevropskější město v Severní Americe. Mají to staré město, které vypadá jako něco z toho má z evropských starých měst. Který je podle tebe to první? Quebec City. Quebec City to je takový evropský město v Severní Americe. Je to jedno z nejstarších severoamerických měst. Myslím si, že druhý nejstarší. A je to tam vidět, cítit a znát, že to je dost evropský. Takže strávil jsem ten první rok a půl v Montrealu. A myslel jsem ze začátku, tím, že jsem přijel sem za svým americkým snu, že pro mě Montreal bude přístupová stanice, stejně jako Poděbrady v Čechách, kde ten přechod do toho amerického života bude hladký, tím, že je to menší město než Toronto, trochu evropský, takže blížší kulturně k tomu stavu, se kterým jsem přišel z Čech. Takže po roce a půl začal jsem řešit stěhování sem do Toronto. A jsem si pořídil tady barák v Torontu a začal jsem pracovat na to stěhování. A začal jsem strávit více času tady v Torontu. A zjistil jsem, že to bylo pro mě velký zklamání, protože je to víc, ta kultura je tady víc severoamerická než ten Montreal. A že do určité míry v tom Montrealu ten evropský styl života mi vyhovovalo víc, takže je to takový napůl stěhování. Nechce se mi opouštět ten Montreal a dokonce se teď dívám, jak možná bych korigoval to rozhodnutí a bral to zpátky do Montrealu. Takže takhle, takže zajímavý rok a půl po škole. Přece jenom ta škola mi držela v tom Montrealu, i když ta práce, to můžu pracovat ze všude. Že pořád pracuješ pro tu pobočku v Evropě, nebo? Ne, ta práce i v Evropě, když jsem pracoval na té pobočce v Čechách, tak já jsem měl na starosti celý evropský region. Takže jsem cestoval často do Baselu, kde je centrála,
anebo do různých poboček po Evropě. No a oni se mi ozvali se stejnou nabídkou stejné pozice, takže pracuji s celou Evropou, nemusím tam jezdit osobně, ale celou práci provedu telefonama, e-mailama a přes firemní Skype. Proto mám flexibilitu z hlediska místa, toho pracovního místa, hlavně, že mám internetové připojení a signál. No a po té škole jsem si chtěl užít to, že mám takhle flexibilní práci z hlediska místa, pracovního místa, a začal jsem jezdit všude po Kanadě. Takže mám dvě čivavy a dosáhl jsem toho bodu, kde můžu dát celý svůj život do auta, se nasednout do auta a řídit, a hlavně, že jsem musel najít ubytování s internetovým připojením, kde jsem mohl to ráno nebo dopoledne pracovat a dodělat svůj pracovní den a pak jít dál po té cestě. A takhle to bylo hodně zajímavé, jsem procestoval po celé Kanadě. V loni jsem strávil takhle 3 měsíce po cestách. Jsem viděl všechny provincie v Kanadě, všechny hlavní města, a jezdil do těch přírodních parků v BC, Alberta. Ono celá ta Kanada skoro žije po té hranice americké, takže celou tu trasu po té americké hranice jsem jezdil. A je to zajímavý styl života. Vím, že to nebudu mít takhle do nekonečna. S tou prací a tu flexibilitu, tak se snažím si to užívat. Zima je tady dost řešitelná, takže není to jenom hláška z toho Great Game of Thrones, že přichází zima, je to tady krutá realita, takže moc necestuju během té zimy, protože to cestování autem je toho horší, ale když je lepší počasí, mám počasí. Takže během té zimy moc nejezdím autem a snažím si užívat městský život, takže ty zimy strávím mezi Montrealem a Torontem a mám tu flexibilitu někdy i Ottawa. No a během toho léta si nasednu do auta a strávím ty 2-3 měsíce po cestách, takhle motely, Airbnb. Super, takový životní styl, víš, že máš tu svobodu. Ano, de facto jezdí kam chceš. Je to úplně odlišný od toho života, co jsem měl posledních let v Čechách, kde člověk vždycky se oblíkal hezky, kravata, oblek, letiště, taxík na pobočku, pracovní jízdu do Švýcarska nebo do Německa, a pak do práce v Čechách a v 6 jít do posilovny a takový ten spořádaný život. Tady to úplně vypadá úplně jinak. I když dělám tu stejnou práci, ale ten kontext a ten život kolem té práce je nebo mimo té práce je úplně jiný, že prostě mám roztrhaný rifle, někdy pracuju v těch kratěsích a jsem venku na zahradě, hlavně, že mám internetové připojení a prostě a pak si všechno zabalím, nasednu si do auta a jedu do národního parku vedle a strávím zbytek dne v přírodě. To nevím, jestli to nebá jednou taková ta reklama, jak ten člověk, když takhle sedíš a vlastně a děláš ten skypový pohon, máš tu košili, ano, a přijom na sebe máš ty plavky a jenom ukončíš ten hovor, vezmeš ten surf a běžíš do toho moře. Ano, je to, sunáš tu košili. Je to trošku takhle, s sebou mám zabalenou jednu košili pracovní, kterou vytáhnu na ty videohovory a někdy i s tou kravatou a kamera vidí jako prostě odsad a je to důležité a prostě důležitý zaměstnavatel ví, že prostě pracuju takhle vzdáleně a priorita tady je udržovat úroveň té profesionalitě a tak, a když člověk prostě umí tohle soklopit, tak je to v pořádku, ale není to vždycky tak snadný, protože na cestách překvapení jsou, vypadává internet na těch menších městech nebo těch hotelech, kde někdy bydlím, a není to vždycky tak snadný. No. Já samozřejmě vím, že nevíš, co se v tom životě zase naskytne, jestli nějaký příležitosti nebo nějaký změny, ale
má, jak teďka, jestli nějakým způsobem třeba plánuješ, nebo jaký máš třeba vyhlídky do budoucna? Přesně tak, nevím. Netuším. Vždycky jsem byl plánovací typ a měl jsem rád, když jsem věděl, že jsem měl ten pětiletý plán. Jo. V Čechách jsem ho vždycky mýval a od té doby, co jsem si rozhodl se stěhovat do Kanady, tak mám takový pocit, že můj život najednou, začal jsem řešit život ze dne na den. Samozřejmě není to až tak krátkou dobu, ale moc nevím, co bude v budoucnu. I filozoficky nebo myšlenkově jsem se trošku taky změnil, že si myslím, že život je o tom, co o těch zkušenostech, co člověk zažije. A je to to nejdůležitější, co člověk bere s sebou. A přece jenom život není o těch kravinách, co člověk má v obýváku a shromažďuje, protože vzhledem kvůli tomu, že jsem hodně cestoval, tak teď je mi 39 let a nemám žádný takový materiální suvenýry jako ostatní lidi, že něco od babičky, co jsem dostal, když mi bylo 4 roky, nebo hračky z dětství, které jsem mohl vzít s sebou. Nic z toho netahám s sebou, maximálně nějaký fotoalbum, ale důležitý jsou ty zkušenosti, co člověk zažije, co bere s sebou v té hlavě, v tom srdci. Taky důležitý jsou ty dovednosti, jazykové znalosti, schopnosti, co člověk má, protože to je ten kouzelný kufr, který bereš s sebou všude a které ti vytvoří pracovní možnosti nebo možnosti vydělávat na sebe. Takže to, ten self-development nebo sebevývoj, nebo jak bych to řekl, je pro mě to nejdůležitější oproti tomu shromažďování materiálních věcí. Takže o to se snažím, o ten vývoj jako člověk, ty zkušenosti, to cestování, který prostě dělá velký rozdíl v tom na tu osobnost. A tak no, a zjišťuju taky, že chybí mi ta Evropa a čím víc poznávám různý místa, tak zjišťuju, že smutnou realitu, že ať jezdím kamkoliv, tak mi něco bude chybět. Takže vidím to tak, že v budoucnu se do té Prahy vrátím určitě. Jestli opouštím Montreal a Kanadu někdy na pořád, nevím. V této chvíli si to nemyslím. Je to tady doma, aspoň teďkon v krátké budoucnosti. A co přijde dál, nevím, ale jsem otevřený různým příležitostem a třeba se sejdeme na Zélandu jednou. Třeba jo, minimálně v té Praze. Jo. Já jsem určitě samozřejmě taky vrátím, jo. Takže se potkáme tam nebo vlastně někde jinde. No. OK, a ještě, co bys třeba vzkázal na konec lidem, který přemýšlí, nebo že, i když v tom tvým případě, protože setkal jsem se třeba s lidmi, kteří právě v Čechách mají tu kariéru a chtěli by jet do zahraničí, ale s tím, že by rádi právě pokračovali v té kariéře, což něco podobně jako vlastně udělat i v té Kanadě, co bys třeba takovým lidem vzkázal, nebo co bys jim který o tom přemýšlel. Přesně tak, já jsem tohle hodně řešil. Ono, člověk dosáhne určitého bodu v životě, kde nechce přijít o to, co vybudoval. Ale ten můj vzkaz je, že čím víc máte o co přijít, tak je to jediný dobrý znamení, protože jste schopni to vybudovat. A není to o tom, co jste vybudovali, ale je to právě o ty schopnosti, kterou máte. A když jste schopni to vybudovat jednou, tak budete toho schopni vybudovat vícekrát. Takže jestli máte strach přijít o to, co jste vybudovali a začít znova, znamená to, že máte o co přijít a je to dobrý znamení, to znamená, že dokážete to znova. Nejlepší příklad, beru vždycky já, je příklad Německo po druhé světové válce. To je země, která prohrála dvě světové války, které tu zemi zničily dvakrát a přece jenom dneska Němci jsou pořád jedni z nejvyspělejších národů, protože ve hlavě mají ten know-how a jsou schopni to vždycky
a rychle se dostat zpátky na tu úroveň, kde byli. Takže to samé platí na individuální úrovni. Takže když máte o co přijít, je to dobré znamení a znamená to, že máte sebrat jenom tu úvahu, prostě to opouštět všechno. A ve finále oni prostě, my jsme v tomhle životě, na našem životě krátký a nic brát sebou nebudeme ve finále. Jo? To je konečná zastávka. A prostě je třeba si užít ty přístupové zastávky mezi. A ty jsou ty různé destinace, kam nás život bere. A nebát se opouštět ty materiální věci. Vzít s sebou naše dovednosti, schopnosti, sebrat tu úvahu a jít dál. OK, Bene, tak já ti strašně moc děkuji, že jsi na mě udělal čas. A fakt jo, rád jsem tě poznal, rád jsem tě viděl. A přeji, ať se ti dál daří. A doufám, že se teda někdy zase potkáme. Děkuji, napodobně. Díky moc. Super, tak díky. Taky myslím, tím, ahoj. Ahoj. Super. Je to fakt dobrý. Jo? Já si uvědomuju, že po těch x letech, já si nepamatuju, když jsem naposledy mluvil tolik česky. Za těch 2,5 let, co jsem tady.